fotbal, šachy a kuželky. Tak to jsou tři sporty, které sdružuje sportovní klub Podlužan z Prušánek. V letošním roce každý z nich slaví významné kulaté výročí, ale každý oddíl jiné. Ku příležitosti oslav přichystali sportovci také ocenění významných osobností jednotlivých oddílů. SK Podlužan byl založen v roce 1934, čili vznikem jako tělovýchovná jednota oddílem fotbalu. Následně se k sportovnímu klubu začaly připojovat další oddíly, jako oddíl šachu a nejmladší oddíl kuželek. My jsme připravili bohatý program, který probíhá už od samotného rána, v 9 hodin probíhá kopaná v malých a starších žáků. Přípravka. Dále proběhlo ocenění významných osobností zakladatelů oddílu. Dále probíhá ukázka historických fotografií a otevřené dveře na kuželně. To znamená, že si tam dneska může přijít kdokoliv zahrát? Ano, přesně tak. A potom v 1 hodinu jsme připravili turnaj mladších žáků. Dále si šachový oddíl připravil ukázku zahradních šachů a dále ukázku šachové literatury, historických hodin šachových a spoustu dalšího. Teď vlastně čekáme, bude zápas staršího čadstva. Jedná se o malý turnaj v Kopané starších žáků, kde nastoupí naše žadstvo. Na odpoledne nebo na večer připravili jste nějaký další program? Na večer jsme připravili taneční zábavu pro veřejnost, pro členy v podobě DJ. Předávání významných ocenění zahájil fotbalový oddíl, který je nejstarší a slaví neuvěřitelných 90 let a jeho předsedou je pan Zbyněk Hromek. Oceňovali jsme tady dlouholeté nejvýznamnější osobnosti a členy, kteří pracovali jak pro mládež, tak pro dospělé týmy a celou tu kariéru tady strávili prakticky od začátku do svého konce. Byli to pan Stanislav Stanec, pan Lubomír Petr, pan František Mazuch a pan Zdeněk Hosaja. Co byste momentálně uvedl jako váš největší úspěch? Práci s mládeží trvalou, širokou a velmi, velmi jako obětavou a úspěšnou. Vzešel z vašeho oddílu třeba i nějaký významný fotbalista? Tak to se taky povedlo, je to teda naprostá výjimka, myslím si, v našich podmínkách, našich opravdu místních. A stal se tou významnou osobností, která se dostala až do velkého profesionálního fotbalu, pan Ondřej Mazuch, který vlastně prošel přípravkovými kategoriemi Prušánek a skončil jako profesionální fotbalista na úrovni italské ligy, belgické ligy. A dostal se i do reprezentace, kde byl stal se vicemistrem světa v juniorech. A právě pan Ondřej Mazuch byl také přítomen na předávání ocenění. Jak vzpomíná na svá dětská léta v SK Podlužan? Já jsem v 5 letech vlastně začal hrát tady v Prušánkách. Vlastně byl jsem tady až do nějakých vlastně přípravka, nějací žáci, dorost a pak jsem šel do 9. třídy do Hodonina na sportovku. Kdo vás tady v Prušánkách trénoval? Trénoval mě pan Mazuch tenkrát, jak tady byl zmiňovaný a oceněný dneska a myslím, že pan Petr také. Druhým nejstarším oddílem jsou šachisti, kteří mají 48 členů a slaví 50 let od založení. Předsedkyní je paní Tatiana Šeráková. Jaké jsou vaše největší úspěchy? Naše největší úspěchy jsou v soutěžích družstev, kde náš oddíl, konkrétně družstvo, hraje druhou ligu, už 10. ročník. Takže tímto bych chtěla vyzdvihnout vůbec největší úspěch a pak jsou to i úspěchy jednotlivců, i našich mládežníků, kteří se podílí vlastně na oceňování v rapid soutěžích a jsme za to velice rádi. Vychováváme aktuálně v šachovém kroužku 20 dětí, takže kde máme 3 trenéři, kteří se jim permanentně věnují této náročné činnosti a za to bych jim velmi ráda poděkovala. Táni, vy jste dneska oceňovali 2 osobnosti šachu z SK Podlužan, můžeš je představit? Ano, my jsme nominovali a ocenili jsme významné 2 osobnosti, zakladatele, kteří se nebo byli zakladatelé a pokračují ve své činnosti i nadále v šachovém oddílu. A tím byl pan František Drišl a pan Radek Šimek. Nejmladším oddílem, který však slaví již 40 let, je oddíl kuželek, jehož předsedou je pan Zdeněk Zálešák. I zde se in memoriam oceňovali 2 významné osobnosti. Jeden z oceněných je pan Esterka, in memoriam. Byl to jeden ze zakládajících členů, sportovec s tělem i duší a takový kuželkářský elegant, který relativně dokázal vyhrát, dokázal prohrát a dokázal soupeřovi poblahopřát, když ho porazil. Prostě takový fan, pan elegant. Druhým oceněným byl můj otec, zakládající vlastně předseda kuželkářského dílu,
který kuželky, když to řeknu, jsem vlastně dotahl, protože já jako malé děcko, když jsem s ním byl v roku 1980, teď nevím, 2 nebo 4, bylo mistrovství světa v Brně, vůbec jsem nevěděl prostě, co to je za sport. On taky ne, ale když to viděl poprvní, tak se prostě proto nadchl. Jo, a byli tady i kuželkáři před tím, kteří se tady vlastně sem přistěhovali a s tím to vlastně založil oddíl kuželek a dal tomu nějaký ráz. Jo, v 86. se potom postavila v akci Z dvoudráhová kuželna, která vlastně teď už nefunguje, protože už nepotřebujeme, máme postavenou v Čilnovu čtyřdráhu. Takže 8 let jsme hráli mimo Prušánky, jo, pak se postavila v roku 2021 tahle čtyřdráhová kuželna díky dotacím z ministerstva školství a obce. A na ten popud jsme hned ten prvním rokem vyhráli třetí ligu a v zátěpí na to jsme jako nováček druholigový postoupili do prvé ligy. Tahle sezóna jako nováčkovská dopadla opět zas neskutečně, protože jsme skončili na třetím místě. Já našemu sportovnímu klubu přeju hlavně, aby se jim dařilo tak jako doposud. Je skvělé, že fungují již tolik let, kolik vlastně slaví každý oddíl trochu jinak. Gratuluji jim k tomu a přeju jim, aby se jim opravdu dařilo, aby měli dost svých členů, dost hráčů, sportovců a samozřejmě dost nástupců, aby ten oddíl měl budoucnost.